Zjistil jsem si, že tvá největší záliba investic je do hodinek. Vůbec jsme si tenkrát v tu chvilku neuměli představit, že to může přes ten oceán k nám dojít, ale ono to sem samozřejmě dorazilo. Byly to 2%, bylo to naprosto nezdravý a akcelerovalo to ten trh těch nemovitostí. Já jsem za 6 let na ty nemovitosti udělal zhodnocení 100%. Je to obchod, je to vztah, je to o emocích a to jsou věci, které do AI těžko dostaneme. Hezký den, dámy a pánové, vítám vás u epizody číslo 9 podcastu Letem finančním světem, jako vždycky s odborníkem na finance Markem Fučíkem. Ahoj Marku. Ahoj Stando, ahoj Martine, ahoj všem posluchačům. Ahoj kluci. Představil bych možná tady našeho hosta, protože dneska tu nesedíme jenom my dva, ale jsme tu ve třech a budeme si společně povídat nejenom o financích. No, dneska máme 9. díl a já jsem si na Martina připravil hned malý překvapeníčko, aby jsem tě představil našim posluchačům. Takže kdo tady s námi dneska sedí? Magistr Martin Kadlec, blíží se tvůj historický milník 30 let ve financích. Ano, ježiš. Dříve na pozicích poradce, metodik, regionální ředitel, key account manažer a náborář. Vystudovaný teda pedagog a je ženatý se 2 dětmi a 3 vnoučaty. Ano, přesně, ježiš, to jsou informace, člověče. To kdybych měl dát z rukávu, tak bych možná potřeboval nápovědu. Díky. Jo? Takže třeba můžeme začít hned od toho, že se blíží tvůj milník. To je pravda, no. A ještě vzhledem k tomu mému věku, 58 let, tahne na 59, tak je to skoro půlka života v tomhle oboru, ale ty začátky, uteklo to strašně rychle a ty začátky vidím jako dneska. Takže na lusknutí prstu. No, to úplně ne. To úplně ne, ale jo, nějaké ty věci se mi vybavují úplně živě. Mm-hmm. No pověz nám teda něco o tvých začátcích, protože mě by dneska moc zajímalo se bavit o tom, jak působili na lidi finanční poradci v roce 1997, když jsi začínal a jaká to byla práce, co to obnášelo, protože nějaké informace samozřejmě vím, ale mě v ten moment byly 3 roky, takže... Jasně, díky. No, možná, když se podívám těch 30 let zpátky, tak hlavně nevím, jestli se ještě už v té době dalo mluvit o finančním poradenství jako takovým a hlavně o té podobě poradenství, jaký známe dneska. Co si ale vybavuju úplně přesně ve vztahu k nějakým akvizicím a vůbec k náboru lidí do tohohle z toho oboru, tak si pamatuju svůj rozhovor tehdy ještě jako s personalistkou. Personalistka tenkrát říká, když jsem jí vysvětlil jako svou rodinnou situaci, už jsme tenkrát měli Martina malýho, tak mi říkala, ale Martine, tak si to ještě rozmyslete, to je práce po odpolednách, po večerech, vy toho kluka skoro vůbec neuvidíte, nechcete si to ještě rozmyslet? Takže jakoby mě ještě jako malinko zrazovala, abych si to rozmyslel, než vůbec do tohle z toho oboru vstoupím. A když si vezmeme, jak se dokáže náborovat dneska, všechno je skvělý. Všechno je skvělý samozřejmě a nábor se prostě už na základní škole skoro. Tam je taky velký posun teda. Jo. A vy jste teda začínal v nějaký firmě, nebo jste tenkrát už jako přemýšlel o tom? Tak vzhledem k tomu, že se psal ten rok 1997, tak ten český trh se teprve začal formovat. Byly tady jednobarevné společnosti a já jsem jako spousta kolegů z toho oboru začínal tehdy v České pojišťovně. Takže v České pojišťovně a vzhledem k tomu, že i ta produktová nabídka pro ty potřeby klientů byla dost omezená, tak proto, jak jsem říkal na úvod, možná, že to ještě nebylo takovýto finanční poradenství, jak ho známe dneska. V té české pojišťovně ale si vydržel převážnou část kariéry a vystřídal si tam několik pozic. Tak jaká byla ta cesta od toho poradce s těma klientama do toho nějakého, řeknu, středního managementu? Ano, tak se to dá říct. Začínal jsem skutečně jako pojišťovák s taškou a to je jako role, která mi sedí do dneška, to dělám strašně rád. To mi prostě zůstalo a to bych si jako nechtěl nechat vzít. Ale je fakt, že potom, jak mě to začalo bavit a začal jsem tomu věnovat víc a víc času, tak jsem tam začal prorůstat přes nějaký ty pozice do té metodiky spíš a že už jako i ti kolegové kolem mě říkali, hele, už o tom víš poměrně hodně, už by možná bylo na čase, aby se začal ty zkušenosti někomu předávat a podobně. Takže tím jsme si prošli, když jsem to počítal nedávno, tak to bylo celých 17 let strávených v České pojišťovně, ale na 2krát.
My jsme někdy v roce, ještě teda musím říct, že hned asi po tom svým začátku, po pár letech jsem do toho pojišťovnictví přes manželku. To bylo taky úsměvný, protože mi řada kolegů říkali, hele, to myslíš vážně? Ty jako bereš jako do pojišťovny manželku? Tady je málo ženských. A já jsem říkal, ale chlapci, já na to koukám úplně jinak. My to máme prostě takhle daný, že jako ten pracovní tandem už jako držíme nějakou dobu. Takže jsme jako začali i tu práci jako řešit ve dvou a řešit jí i doma. Takže, ale udělali jsme ten tandem, který nám vydržel poměrně dlouho a jak teda říkám, 17 let na dvakrát. Někdy v roce 2011 jsme odešli z České pojišťovny, aby jsme získali zkušenosti ještě se zahraniční pojišťovnou. V tu dobu vstoupila na trh společnost AXA Group. A my jsme 5 let působili v rámci AXY a pak jsme se vrátili zpátky do České pojišťovny. Kolik let jsi říkal? 5 let. 5 let. A k tomu ještě budu mít takovou vsuvku, co mě napadlo, protože já jsem jeden čas měl jako klienta vlastně bývalého ředitele AXY a on už byl v důchodu, víš, takže už jako nechtěl jsem nic svýho starat, tak sválně, jestli se k tomu ještě dostaneme, jestli ti to jméno bude něco říkat. Ale mě by i zajímalo, když se vrátím trošku víc jako do detailu té práci toho poradce, jo, tak co mě se vybaví v těch letech, tak byly to opravdu, psali se jako jenom ty stavebka, dělali se stavebka, investička, a s tou kalkulačkou si počítal to pojistný. Tohle je jednoduchý. Stavebka vůbec ne. To byl produkt, který když chtěl jako pojišťovák, český pojišťovny prodávat, se byli opravdu jako pojišťováci v té interní distribuční síti. Co jsi uměl za produkty? Takže to bylo v podstatě tehdy, to bylo rozděleno a mám takový pocit, že to funguje do dneška v té interce, Generali český už dneska, že tam je nějaká pobočková síť, dříve přepážka, pak to byl retail, to bylo to jako nejsilnější distribuční síť a pak byly průmyslováci SMíčka. Jo. A v podstatě já jsem strávil těch 17 let v tom retailu, to znamená, že to bylo pojištění životní, pojištění majetku, aut a penze. To v podstatě bylo jediný produktový portfolio. Proto říkám, to finanční poradenství v těch začátcích prostě úplně se nedá poměřovat s tím dnešním. Takže to bylo spíš o sjednání toho produktu a uspokojení té potřeby. Čistě. Ale to se časem měnilo, protože samozřejmě potom v rámci České pojišťovny byly jako sesterské společnosti, jako ČP Zdraví, ČP Invest. A tam jsme samozřejmě už měli možnost prodávat i ty investiční produkty a nástroje. Protože s některými těmito produkty já se setkávám i dodnes, že ty klienti to mají sjednané. Ještě pořád. Takže když jim někdo řekl, když Martine, ty jsi jim řekl, vydržte 30 let s tímto produktem a vlastně když se podíváme na grafy, jak se vyvíjí hodnota vlastně toho na té smlouvě, tak 27., 28., 9. a 30. rok, tam je největší vzestup hodnoty těch cenných papírů na té smlouvě, ne? Tak teď už se jim to opravdu vyplatí konečně. Myslím, jaká je to doba? A to, Marku, určitě mluvíš teď o těch investičních nástrojích a produktech. Ano, jo. A já jsem zažil tu dobu, kdy co se prodávalo v rámci toho životního a úrazového pojištění, tak byly čistý kapitálovky, kde se postupně zaváděly nějaké rizika jako závažného onemocnění. A tím, že to byla kapitálovka, tak vždycky pojistná částka se nastavovala pro případ smrti nebo dožití. Pojďme ještě k našim posluchačům, klientům. Budoucím snad, ale vysvětlit se kapitálovka, takže to je, že na konci smlouvy... Ano, řekněme, že si klient sjednal na 15 let pojištění nějaký sazby na 100 000 a díky tomu, že část toho pojistného nešla na nákup podílových jednotek tenkrát, jako je to potom později u toho investičního životního pojištění, tak v podstatě tam poměrně jasná částka šla za tím vytvářením té kapitálové hodnoty, nebo ne kapitálové hodnoty, ale toho v uvozovkách tehdy ještě spoření se nazývalo, což se samozřejmě dneska už dávno nepoužívá, tenhle termín v souvislosti se životním pojištěním. No, ale protože byla jasně nastavená takzvaná technická úroková míra, tak se dalo klientovi garantovat, že těch 100 000 tam po těch 15 letech bude mít. No, ale dneska už se třeba kapitálový pojištění snídat ani nedá. Jestli se nemýlím, pane metodiku. Vůbec nevím, že by ho dneska někdo měl ještě ve svém portfoliu. Tak. Poměrně dlouho držela právě společnost AXA, která tam měla ty produkty takhle nastavený. Než přišel
nástup toho investičního životního pojištění. A v té zahraniční pojišťovně AXA, která pak teda jako přišla k nám do Česka, a později teda vlastně AXA udělala fúzi s pojišťovnou Monika. To bylo tak v roce 2019? Poměrně nedávno, to si myslím, že tak 3 roky zpátky, 22 po covidu. 22, jo? Dobře. A jenom se schválně zeptám na, nebo hodí se to jmenovat, ale jestli ti neříká něco pan Hovorka? Jasně, Jirku Hovorku znám, Jirka má velké zkušenosti v oboru. A byl to teda ředitel AXA? Byl to současně chvilku kolega. Aha. Jirka Hovorka byl kolega, vedl ředitelství v Táboře a pak se sloučil Tábor s Budějcem a byli jsme kolegové. Aha, hezky, takže se znáte. Známe. No a tak to je hezké. No a dnešní tvoje práce se rozděluje na takové 2 sektory, dá se říct? Protože, ano. Tak pojďme klidně představit, co děláš teď. Tak, já jsem bych možná navázal na tu éru té české pojišťovny. To v podstatě byla práce v interní síti. To znamená, že jsem byl pojišťovák jedné značky, jedné barvy. A už někdy po tom roce 2008-2009 jsem vycítil, že prostě ten trend jde dneska nikudy jinudy a že jestli budu chtít držet ten krok a budu chtít opravdu jako nestrácet klienty a mít možnost se o ně starat, abych skutečně řešil ty jejich potřeby a uměli jako obsloužit komplexně, tak je třeba něco zásadně změnit. A začal jsem pokukovat, jaký se nabízí další jiné možnosti na tom trhu a že určitě si z těch možností nějakou vyberu. Takže původně naše rodina začala spolupracovat s makléřskou společností, byl to ale klasický multilevel, to je jedna z těch variant, když se dneska člověk rozhoduje, jak bude tu práci dělat, takže buď má možnost pořád interky, nebo půjde k makléřům. A u těch makléřů zase je několik možností, že buď půjde do nějakého multilevelu, kde jsou celkem jasný a tvrdý pravidla, nebo si založí úplně na zelený louce svoji společnost a je takzvaný samostatný zprostředkovatel vůči České národní bance, což je docela náročný a složitý. To je spousta procesů a spousta práce. Jako spousta a nebo bude vázaný zástupce pod nějakého samostatného zprostředkovatele a může třeba využít dneska nabídky poolů, které jsou velice populární a moderní dneska na českém trhu. Ano. A pro jeden z nich pracuješ? Pro jeden z nich pracuji. Já když jsem končil v České pojišťovně, tak jsem říkal, hele, já už možná si budu držet jenom ten kmen, budu se starat o klienty, protože to je mi nejbližší, jak jsem říkal už na začátku, budu chodit s tou taškou, naučím se ještě ty ostatní disciplíny, které jsem jakoby odsouval prostě jako na nějakou vedlejší kolej, protože jsem si říkal, hele, ty budeš ten pojišťovák, který bude znát perfektně rizika, bude řešit ty škodní události s těma klientama, budeš jim radit, jak to mají dělat. Teď, když jsi jako makléř, tak jako jim můžeš dát i vybrat samozřejmě, což je to je úplně top, prostě jako dát klientovi, prostě tady je 5 možností, tady je 10 možností, když máme dneska nějaký platformy a sjednavače, tady to spočítáme prostě ty rizika u více pojišťoven. No a říkal jsem, ale ještě pořád se nechci pouštět do investic, to je trošku jako jiný level a hodně složitá disciplína a úvěry. A fungovali jsme tak jsme byli naučení už v té české pojišťovně, že jsme vždycky měli nějakého odborníka v tom regionu a fungovali jsme jako typaři a my jsme mu prostě jako řekli, tady je náš klient, který má zájem o sjednání úvěru, hypotéky anebo investice. Tak a potom jsem si říkal, že tohle je věc, kterou bych taky jako do budoucna chtěl změnit a už jsem byl rozhodnutý, že si udělám ty zkoušky na ty investice, na ty úvěry, doplním si to portfolio k tomu pojištění, ale vždycky přijde něco, jak to v životě bývá, že prostě jako to sebere kapacitu, čas, energii. A stalo se to, že jsem se domluvil se společností, která v tomhle měla obrovské zkušenosti v té době. Je to obrovský broker pool, který je na českém trhu za 30 let. Tak jako dělal si Finci, je to společnost Finci, ano, samozřejmě, kde jsem získal spoustu zkušeností a posunul jsem se zase v těch oblastech dál. Měl jsem ale primárně na starost akvizice a rozvoj té sítě. No, to znamená... Už si nebyl jenom ten klasický řadový poradce, ale byl si vlastně v tom managementu té firmy a už si ji pomáhal rozvíjet. Teda. Tak a protože jsem ještě jako nechtěl pořád pustit tu tašku a chtěl jsem pořád dělat ten biznis, tak jsme se dohodli, že teda ještě jako tam budu žít ten druhý život a že budu dělat i jako toho poradce, vázaného zástupce po tou INSEE. Takže za mě si myslím, že tohle spojení je velice, velice dobrý a velice užitečný i pro ty ostatní kolegy v té síti, protože můžou čerpat z těch zkušeností, které už člověk jako nějakým způsobem nazbíral, už zná třeba i nějaký principy a postupy v těch likvidacích, takže je to, jako si myslím, že
určitě přínosem pro ty ostatní kolegy v té síti. Ale jak říkám, sebere to určitou energii, určitou kapacitu, hlavně časovou, takže zase jsem odložil prostě ty zkoušky a ten vstup do těch investic natvrdo a do těch ostatních disciplín. No a takhle jsem si to vlastně jako přenes teďkon do svého současného působení a to je subservice, kde řešíme jak ty produkty, celý systém, co s čím umí pracovat, jak to pracuje, jak to správně nastavit, jak to mají ty obchodníci používat, aby skutečně jim to pomáhalo, šetřilo čas a byli spokojení. Jak jste změnil přístup třeba lidí k financím, když se podíváte na ten rok 97 a dneska? Je tam jako přístup třeba to myšlení o tom vůbec? Jo? Jsou otevřenější nebo nechají si poradit nebo jsou opak? Celkově si myslím, že je to strašně o vztazích. Jo. Už i tenkrát platilo, a to byla doba, kdy se drtivá většina schůzek těch poradců nebo těch obchodníků s těmi klienty odehrávala u nich doma. Jo. Lidi si tenkrát až tolik moc nechránili to své soukromí, ale řekli, jo, tak přijďte k nám, my jsme prostě doma po 5. hodině, takže ta personalistka měla pravdu, většinou ty schůzky byly po večerech, protože lidi byli v práci do 4 hodin, takže jsme potom jako objížděli klienty a teď samozřejmě zpravidla byly takzvané kvitance dožití. To znamená, že ti klienti měli nějakou smlouvu, která byla na nějakou určitou dobu a platnost skončila. A my jsme se s nimi měli domluvit, jakým způsobem uděláme vypořádání z té smlouvy, protože když tam byly nějaké ty peníze naspořený, zhodnocený a byla tam odečtená nějaká daň, tak my jsme se s nimi museli domluvit, jakým způsobem ty peníze se k tím dostanou. A teď samozřejmě nějaký krytí, nějaký zajištění, ať bylo jakýkoliv, tak skončilo a přecházeli jsme do té druhé části té schůzky a toho rozhovoru jakoby obchodního, nějaká nabídka, nějaký další pojistky. Zpravidla ty lidi říkali, tahle byla dobrá, abych si ještě nechal, jde to prodloužit, ale drtivá většina těch produktů byla nastavených tak, že prostě skončila. Nastala pojistná událost dožití, člověk se dožil konce té pojistné doby a dostal peníze. No mě ale se moc líbí, jak říkáš to, protože i já to vnímám, že dřív jsem ty klienty navštěvoval víc u nich doma a dneska mám převážnou část, opravdu se nebojím říct, přes 90% schůzek u nás na kanceláři. Tak a to se potom začalo lámat, tak říkal Standa, jak se ptal. Samozřejmě potom přišla ta doba podomních prodejců, prostě, že prodávali přikrývky, hrnce a všechno možné. A ty lidi si právě jako v tuhle chvilku, podle mě, začali to soukromí daleko víc chránit a říkali, heleďte, kde vy sídlíte, tak já za váma dojedu, až pojedu z té práce. Jo. Takže už se to začalo potom ty schůzky přesouvat do těch kanceláří. Někdo z kolegů třeba měl i svoje obchodní místo, protože chtěl mít větší soukromí na to jednání s klienty, takže to nechtěl, aby se ty schůzky odehrávaly v těch otevřených místnostech, kde byli i ostatní obchodníci, kolegové. A bylo to taky neosobní. No a potom ti šikovnější obchodníci, já jsem tohle jako vždycky prosazoval, že jsem chtěl jako i trošku využít celý ten den, jakoby pracovní prostě, ten opravdu tu část toho dne, jak dopoledne, jak to odpoledne, aby ty zkoušky nebo ty schůzky skutečně nemusely být jenom po těch večerech, tak jsem se těch lidí zeptal, a máte možnost třeba i v zaměstnání, že by za váma přijel, a pak jsem jako začal zjišťovat, že spousta těch lidí tu možnost má. Samozřejmě, že to nebylo možné někde ve výrobě, v provozu, mezi obráběcíma strojema, ale že ty lidi, kteří byli v kancelářích, tak třeba řekli, hele, tak přijďte a tohle. A já jsem nakonec zjistil, že to je strašně efektivní, protože já jsem se dopoledne vracel ze schůzky a už jsem měl zpracovanou nějakou administrativu, nějaký žádanky, třeba i nějaký nový obchody, který jsem mohl zapracovat. A teď jsem viděl, že řada kolegů teprve přicházela, protírala si oči a říkali, co já dneska budu dělat. Takže ty jsi je už navštívil vlastně při cestě? Prostě snažil jsem se využívat prostě ten den, celý ten čas. Jak jsi vnímal schůzky u nich v zaměstnání? Protože já z mojí vlastní zkušenosti můžu říct to, že když jsem na půdě toho člověka, kde je on tam vlastně pánem, tak kolikrát ty schůzky nebyly tak úspěšný, nebo ten člověk mi nevěnoval 100% pozornosti, když to bylo u něho v práci, tak pak už se mi to moc nechtělo za nima jezdit do práce. Je to zajímavé, že to říkáš, protože třeba i když se člověk učí vyjednávání, tak jedna z těch rad je, aby si s tím člověkem nevyjednával o těch věcech u nich jako v práci nebo jako na jejich půdě. Jo. Že je lepší prostě ty počáteční jednání mít typicky někde v kavárně, jo? Že to neutrální prostředí. Neutrální prostředí, tak, přesně tak. Jo. To je to jako nebal. kdyby si jel trošku hrát fotbalový zápas prostě jako venku, že jo? Jo. Jako člověk má pocit, že ta dynamika je tam jiná.
Jasně, určitě každý ten klient bude jako stejně jako jsme my nějak individuálně nastavený. Nikomu je bližší prostě to domácí vlastní prostředí, kde se necítí prostě, nebo kde se cítí komfortně. V tom zaměstnání zase záleží, jak je to tam osobní a neosobní, aby tam nesedělo víc kolegů třeba v tom zaměstnání a řešil tyhle věci. Taky jsme zažili takovýhle průběh schůzky. Za mě ta kancelář je taky dobrá, protože tam zpravidla mám i spoustu nějakých materiálů, které můžu ukázat, můžou to být nějaký letáky, můžu tam prostě jako názorně ukázat. Oni můžou nacítit to prostředí, ve kterém ty pracuješ? Jistě. Jo, takže, ale jak říkám, to všechno souvisí s tím vývojem, jak to pojišťovnictví, když to řekneme, nebo pojišťovnictví poradenství fungovalo před tím rokem 2000 a jak třeba funguje dneska. Když jsi pracoval pro INSI jako náborář, tak jak pro tebe bylo snadný nebo méně snadný oslovovat lidi z multilevelu do toho půlu? No, celkově ta akviziční činnost prostě je strašně různorodá. Záleží, ty jsi zmínil ten půl, záleží, co to je za člověka, nebo co to je za společnost, nebo za skupinku. Nebo z interky samozřejmě. Nebo z interky. To bych možná zmínil, protože ono dneska každá ta forma té spolupráce, kterou ten kolega v té dané době má a přemýšlí o té změně, něco přináší, v něčem to má nějaké výhody a v něčem to má nevýhody. U té interky tam je dneska zpravidla problém, že ten kmen, který člověk jako vytváří, spoluvytváří s tou firmou mateřskou a kde jako se stará o ten kmen, tak zpravidla do toho půlu nebo do toho multilevelu neodnese. Ten zůstává v té společnosti. Až na nějaký výjimky se nám podařilo prostě z nějaký té velké společnosti část toho kmene převést, ale je to tak individuální a jsou to spíš jakoby jednotky případů, než že by to bylo nějak jako zvykem anebo masivně. Trošku jiná situace je, když se člověk jako zabydlel v tom multilevelu a po nějaký době řekne, mně už ta forma spolupráce nevyhovuje, chtěl by zkusit něco jiného. Ale už dělá to makléřskou práci, už je zvyklý na ten komfort, že má to ten komplexní řešení a ten systém, ty sjednavače, ty platformy. Těžké z multilevelu odcházet, protože většinou to musíš něco obětovat. Tak, to tak je a samozřejmě v drtivé většině zase ty lidi z toho multilevelu nepůjdou do jednobarevné společnosti, protože ztratí ten komfort prostě toho srovnání, toho porovnání a ty nezávislosti. A samozřejmě, když si volí ten půl, tak pak ho teda samozřejmě zajímá, v jakém prostředí budu pracovat, jak mi s tím ta společnost pomůže, jaký zázemí té firmy je a jak mi opravdu hlavně v té adaptaci pomůže, jak funguje celý ten systém, jak to spolupracuje, jak to umí komunikovat spolu ty jednotlivý systémy, ať už to jsou platformy a nějaký klientský portál, řekněme, který se dneska na tom trhu ještě pořád hledá. A zkrátka, jaká bude ta podpora. Nikoho zajímá, jaký partnery, jaký smluvní partnery a producenty má ta společnost nasmlouvaný, protože někdo třeba by váhal do společnosti, do nějaký makléřské společnosti, která by neměla podepsanou smlouvu s těma top společnostmi, jako je Kooperativa, Allianz, Generali Česká. To by se asi necítil úplně komfortně. No a někoho samozřejmě zajímá to odměňování a ty provize. Finanční ohodnocení. Že? Já samozřejmě chci co nejvíc využít času s tebou a zajímalo mě i dotaz, jak dlouho si myslíš, že taková ta akvizice trvá, kolik práce s tím je spojený, ale myslím si, že dneska na to úplně tolik času jako nebude, protože vím, že to rozhodnutí, jako než ho někdo učiní, je prostě nadlouho. Ale ty jsi mluvil vlastně o tom propojení všeho v tom půlu a to je teď něco, co děláš v tom SABu? Jak bys tam popsal? Přesně tak. Já když jsem řešil a doufám, že už jako poslední takovouhle zásadní profesní změnu, a už jsem si říkal, že bych možná si na chvilku odpočinul od toho náboru a od těch akvizic, tak jsem začal zvažovat, jako jestli vůbec ještě být zaměstnancem nebo součástí nějaký centrály, nějaký společnosti, anebo se skutečně jako věnovat jenom těm klientům a tomu kmenu. Ale zase nakonec to tak bývá, že přijde nějaká výzva, nějaká nabídka a mě to strašně moc oslovilo. To je přesně ta věc, kdy jsme sledovali, jak se ten trh vyvíjí a která společnost má jaký nástroje, jak to umí prodat, jestli prostě lidi mají nějaký nástroje pro řízení, jestli umí vytvořit něco pro klienta, aby ten klient prostě jako věděl, kde co má, měl, řekněme, prostě nějakou
nějaký svůj šanon, prostě, kde bude mít dokumenty důležitý. Online šanon, že jo? Jo, takže když jsme sledovali, jak to na tom trhu se vyvíjí, tak za mě ta volba nebo to rozhodnutí bylo celkem jednoduchý, protože to byla velká výzva. Být součástí prostě centrály SABu je pecka. Rádi slyšíme. Protože samozřejmě pro naše posluchače, tak společnost, ve které pracuje Afinovo, tak zastřešuje právě Subservice. Takže Subservice nás zastřešuje v naší práci ve spojení, propojení mezi námi a klientem. A jak už zmínil Martin, tak ten online šanon je třeba mobilní aplikace MyPlan, ve který my vlastně můžeme klientům nahrávat smlouvy a dokumenty v online podobě a přes tu aplikaci si mohou vlastně sjednávat i cestovní pojištění a kalkulovat povinný ručení a ta aplikace má jako velkou budoucnost a společně s Tomášem Čápem do toho vkládáte hodně energie. Jo, přesně. Tak já bych teď udělal takovou jenom malou vsuvku. Posluchači, posloucháme podcast Letem finančním světem se Standou Novotným, Markem Fučíkem, Martinem Kadlecem. Já jenom chci připomenout, že sponzorem tohoto pořadu jsem právě já. A na webových stránkách www.marekfučík.cz, které vznikly teď nedávno, vlastně v novém faceliftu, tak prodáváme finanční plány a s kódem podcast 20 dostáváte automaticky slevu na všechny produkty, jako je finanční plán, nebo to můžeme rozdiversifikovat na rizikový plán a investiční plán. Takže kód podcast 20 vám přinese slevu hned při vstupu a při potenciální spolupráci se mnou. Jakou slevu? 20%, podcast 20, ano. Nebylo to stále dostatečně jasné. Ne, tak musí se to říkat. Ano, musí se to říkat, aby to nebyla nějaká zavádějící reklama. Jelikož jsem si připravil ještě další téma velký, kterým pro Martina určitě budou investice, ale trošku v jiném slova smyslu. Protože ty si říkal, že jsi se do investic nikdy sám pořádně nepustil, ale jelikož jsem se připravil na tento rozhovor s tvojí manželkou a zjistil jsem si, že tvá největší záliba investic je do hodinek. V slovy Renči, tak má všechno, co tiká, tak doufám, že nám o tom něco povíš, protože je to velký téma, je to samozřejmě takový, může se říct i jako luxusnějšího charakteru, co si člověk všechno může dovolit dopřát, tak jak začala u tebe tady ta obsese, nebo tady ta vášeň do hodinek? Tak, no, díky. No, to jsem nečekal. Ale takhle, já bych možná začal tím, mě jako kluka už učarovali starožitnosti jako takový. Prostě umění, užitý umění a vždycky jako v tom umění mě ještě bavilo něco, co má nějakou funkci, něco to umí a hodinky umí měřit čas a ještě to hezky vypadá, může to být i dekorativní. No a pak jsem si říkal, ale jako když bych to pojal jako, že budu sběratel něčeho takového, no tak jako skříně Almary se taky dají sbírat, ale to člověka hodně limituje tím prostorem. Že? A pak jsem říkal, no něco malého, skleněného, to se může rozbít, ty hodinky nakonec taky, ale skutečně jako učarovaly mě hodiny jako takový a to nemusí být logicky kapesní hodinky, nemusí to být jenom náramkové hodinky, ale i podlahové hodiny, hodiny kukačky, hodiny na zeď, hodiny na komodu, prostě zkrátka všechno, co týká kromě bomby. Ano. Víš, že řekla to samý? Jo. A teď jsem ještě, protože jsem jako trošku blázen a tím, jak jako dneska to znáte, když se podíváte na internet a začnete tam trošku surfovat a z jednoho odkazu se dostanete na třetí a pak se dostanete úplně nikam jinam a zjistíte, že je půlnoc a že už by máte oči oteklý a že už by se jako mělo jít spát. Tak se člověk dostane na nějaký prostě aukční síně, o kterých vůbec neví, co umí nabídnout a dneska takový jako jsou eBay, Aukra, tak takových je celá řada. Takže vždycky prostě je to nějaká výzva zkusit něco jiného, takže teď jsem třeba koupil jako asi 30 budíků. Ty jsi koupil 30 budíků. Československých? Jaký? Ne, historických, ale jsou to jako z celého světa, z různých období, ale jak říkám, investice.
Investice, je to druh investice, je to pravda, ale dneska, když se řeknou hodinky, spousta lidí si představí spíš jako nějaký investiční hodinky, moderní, náramkový. Pojďme se klidně pobavit i víc dopodrobná, protože já taky chci přinést nějaký zajímavé informace, co jsem se teď dozvěděl, co se týče propojení jako investice do těch hodinek, protože já sám jsem zapsaný teda na waiting listu na Rolexky už 2,5 roku a teď jsem byl shodou okolností pozvaný od hodinářství Bechyně na golfový turnaj. Měl jsem možnost se s těmi prodejci trošku více pobavit. Tak docela zajímavá informace je, že vlastně ty jsi na té čekací listině na nějaký jako druh, který se ti líbí. Ty se můžeš zapsat na více těch modelů a já už jsem tam 2,5 roku zapsaný na vlastně Rolex Submariner, no daty. A on mi ten prodejce řekl, no a víš, že je jako možný, že se přepíše, když už si řekneš, no tady ten model vlastně mě po těch 2,5 letech jako nezajímá, tak ty se můžeš přepsat na listinu na jiný model a automaticky už se počítá, že máš očekáno těch 2,5 roku. Jo? To je docela zajímavá věc, to jsem fakt nevěděl. Možná ty jo. To jsou, slyšel jsem to, ale jak říkám, úplně do detailů těchto podmínek a prodejců těchto luxusních značek jsem nepronik, protože mě spíš zajímají ty historické hodinky. Řeknu, máme tam jako ve sbírce určitě nějaký současné hodinky, nějaký ikonický a mě vždycky u těch hodinek zajímal nějaký příběh, který je s nima třeba spojený. Takže jestli člověk pořizuje hodinky a řeší to i z pohledu, jako kolik peněz by do nich chtěl dát, tak bude koukat možná na nějaký Omegy, který proslavil James Bond, že jo, a říct mít prostě Seamastery, tak jako je to začátek možná té sbírky. Takže jako tyhle hodinky mě zajímají, ale úplně zrovna tak si na ruku vezmu nějaký historické hodinky, jak jsem říkal, oblekovky. Můžou to být taky zrovna od Omegy a Seta strojem prostě krásné hodinky, které udělají parádu vždycky. Jo. Takže mě spíš, když už to beru jako tu investici a rozhodně moderní hodinky současný, na který se dneska čeká, který stojí několik statisíců a i víc, prostě je to investice. U té investice, když je to na denní nošení, bych asi byl trošku opatrný, protože je to choulostivý, může se to podřít, může se to dneska to firmy umí opravit, ale zase si to nebudu přece pořizovat, abych to měl v trezoru, že abych je vyvětral, takzvaně. No a mě z tohohle pohledu jako investice spíš jako baví ty kapesní hodinky, nemusí být logicky úplně zlatý, můžou to být tak, jak prostě procházel vývoj a historie těch hodinek, že byly nejdřív nějaký klíčové hodinky, pak se to klíčové natahování vyměnilo za bezklíčový natahování prostě jako těch hodinek přes korunku. Kolik máš, Martine? Víš to vůbec? S těma budíkama? No, asi bez budíku. Tak asi. Já nějakých 100-200 kusů. 100-200 kusů. Tak to je hezký. Jako taky zabere místo, ale to jako uskladnit, že jo? Taky no. Ty jsi zmínil hodinky Omega, tak máš nějaký? Ano. Jak ty kapesní, tak ty náramkový a zase ono, jako říct si, postavím nějakou řadu a udělám sbírku, tak to je skoro šílenství. Prostě jako když to je neomezený, protože těch druhů, modelů a provedení prostě je strašná spousta. Jo. Takže to jenom, když se podíváte třeba na Chrono 24, kde se obchodují hodinky, prostě je úžasný pro nějaký rychlej přehled, když jako člověk potřebuje se něco dozvědět, tak ví, jako kolik to může stát a jaký ty modely jsou. Tak zase za mě mít v té řadě prostě jedny moderní, jedny ty třeba řeknu z těch 30. 40. let a potom se snažím dělat takový nějaký jakoby řady omezený, že třeba si vezmu nějakou kazetu, kam se vyjede 8 kapesní hodinky a jaký mám plnou, jdu od toho dál a zase dělám trošku jiný model hodinek. Jo, třeba řeknu, tady jsou stříbrný, tady jsou malovaný a tady jsou zase nějak úplně jinak jako třeba graficky zpracovaný. Koukáš se i na to, jako jaký rozdíl je mezi pořizovací cenou a jakou by to mělo tržní cenu teď? Jako máš nějaký přehled o tom, jak si to drží tu hodnotu a jak se to vyvíjí v čase? Určitě. Já jsem teda, ten přehled nemám ho úplně tak, jako že by byl... Že by jako na procenta jako věděl, to asi ne, nebo jo? No, hele, ty nové hodinky se vyrábí pořád dál. Ty starý ty už dneska nevyrobíš. Dělají se repliky a to pozná člověk na první oko tím zpracováním. A ty starý, tam samozřejmě ještě záleží. Dneska, když se podíváme, co se děje ve světě,
někde se začne válčit a vylítne nahoru prostě ropa, vylítne zlato a pak to různě kolísá, tak třeba ty, co jsou v tom zlatém provedení, ty kapesní hodinky, které se prodávaly ještě před 5 lety za 20 000 korun, 3 plášťové hodinky, které teda celkově, když dáš na váhu, tak budou mít 100 gramů, tak čistá váha jenom toho pláště jako na to zlato, tak je nějaké 45%, tak budou mít nějakou prostě hodnotu z té pořizovací, když stály 20 000, tak tam bude cena toho pláště. Dneska se takovýhle prostě hodinky, díky tomu, jak to zlato vyrostlo, prostě prodávají za 50-70 tisíc, jenom kvůli tomu. Vůbec to není třeba, že by tam byl nějaký vzácný stroj, nějaký zpracování prostě toho stroje, nějak zvlášť udělaný, gravírovaný ten plášť. Takže ten materiál. Takže ten materiál, ten hodně ovlivní tu cenu. Jo. No a pak samozřejmě je další věc, která ovlivňuje cenu těch historických kapesních hodinek, a to je ten výrobce, ta manufaktura, která to dělala, protože drtivá většina z nich dneska už ty hodinky nedělají. Ať už to jsou ty nejznámější nebo nejvyhledávanější, nejcennější hodinky, jako je Patek Philippe, Breguet, IWC Schaffhausen, Langezone a podobně. No a já jsem rád, že si to takhle jako rozklíčoval, protože jsem rád, že jsi zmínil nějakou cenovou relaci, protože tady můžeme aspoň našim posluchačům jako říct, že to není nic nedosažitelného, ta investice, že to není jako, že musíme mít na hodinky 100 000 korun, ale že můžeme, když tomu budeme trošku rozumět, nebo budeme možná nějaký štěstí porci, tak můžeme za nějaký nižší desítky tisíc korun nakoupit něco, co bude mít hodnotu vyšší. A to je třeba teď příležitost aktuální na trhu, co jsem zavnímal, že vlastně APčka se spojily, udělali fúzi se Swatchkama. Nevím, jestli jsi to viděl. Viděl jsem Swatch a Omega. Swatch a Omega, ano. To jsou ty Moonwatche a ty se mi hodně líbí. Myslím, že je má Tonda dokonce. To jsem viděl a teď Swatchky vlastně udělali fúzi nebo udělají model s APčkama, který bude jako dostupný za nějaký nižší desítky tisíc korun a na tom primárním trhu a na tom sekundárním se budou prodávat opravdu za 3 až 4 tisíce dolarů, takže tam je jako možnost jako ty investice docela zajímavá, protože opravdu to není jenom o tom, že koupím nějaký drahý druh těch hodinek, protože ale že bych čekal, že to teda nějak vyroste, protože naopak čím dražší, tak tím to může být i jako prodělečnější a je to i o nějakých limitovaných edicích a já jsem totiž byl ve Švýcarsku v muzeu Omega a to byl zážitek. To bylo, protože v horní patro jsou Swatchky a dolní je Omega. Si nevybavuji, jaký to bylo město, ale bylo to někde kousek od Bernu a ten zážitek jako byl nepopsatelný. Hodně se mi na tom líbilo i to, že vlastně Švýcaři nevydělávají na vstupným a oni ti tu sbírku opravdu ukážou zadarmo, takže tam je jako volný přístup a zmínil si tam hodinky Jamese Bonda a jsou tam vyvěšený hodinky jako reálných slavných osobností, jako byl ten JF Kennedy, nebo tam byl vlastně ten Elvis Presleyho hodinky, tam měli a z těch všech filmů ty řady si říkal, že samozřejmě nereálný dělat nějaký sbírky, ale tam měli fakt nádherně, tak jak samozřejmě je to muzeum, že jo, ale měli tam nádherně vyskládan, kde v jakých těch filmech Bondů se objevovaly ty Omegy a měli tam i na těch kosmonautech, měli tam prostě velkého kosmonauta, měli tam takhle ty hodinky, no fakt nádherný jako. Super, no vyšla knížka, já jsem psal Ježíškovi před koncem roku, že by se mi líbila, jsou to muži a jejich hodinky a to je prostě vždycky jeden list, je to krásně popsaný, všechny jako slavný, nebo ne všechny slavní, ale slavní muži a jejich hodinky a vždycky je tam ten model popsaný. No, to je hezký. Jo, protože když si třeba vezmeme Le Mans, tak od Tag Heuer jako Monaco, ano, tak proslavil ten film. No, když jsi zmínil, tak ty nosí Max Verstappen zrovna, když měli velkou cenu Monaka, ale v těch F1 se nejvíc objevují vlastně ty Richard Mille, ne? No, protože oni jsou sponzorem McLarenu a oni, to jsou hodinky za $2 miliony. Takže to jsou strašně páky. Jaký asi je tvůj nejoblíbenější model, se zeptám?
To nějak... Jako těch náramkových nebo kapesních? Asi náramkových. Protože v těch kapesních si nemyslím, že úplně mnoho lidí by se vyznalo. No, to je pravda. No tak určitě ty Omegy. Master, no jistě. Jo, jsou to prostě nejoblíbenější. Ano. Já se nedivím. Takže to jsou nejoblíbenější a nějaký nejcennější z tvojí sbírky? Je tam máš nějaký zajímavý kus? Tak určitě jo, protože to jsou právě, když se člověk dívá do té historie a na Chronomag je spousta článků, tak třeba tam se hodnotí, tam je několik kritérií, kde jako ty odborníci hodnotí ty hodinky, třeba ty kapesní a historický. A tam nikdy jako na těch prvních místech nebude zrovna Rolex, protože Rolex nedělal hlavně kapesní hodinky, nedělal hodinky, které by měly věčný kalendář, jsou jinak vzácný, ničím jiným vzácným, tím provedení, přesností a vším. No a třeba jako u mě na tom prvním místě pomyslně je Patek Philippe. Už jenom jako historie té manufaktury je hodně zajímavá, hodně zvláštní, tak jak vznikala, to je na celý jeden pořad historie, ale jako mít Patek Philippe, 3 plášťové hodinky, si myslím, že pro sběratele, který jako si to cení, tam by asi měly být. A takové máš? Jo, no. Jo, dobře. Tak já jenom, aby jsme věděli. No tak skvělý, Martine, děkuji, že jsi se podělil. Prosím tě, tam je ještě úžasná jedna věc, že tady ty renomovaný manufaktury, oni do dneška uchovávají archivy svoje. A třeba Langezone v Německu a zrovna tak ve Švýcarsku Patek Philippe, tam když jako člověk ty hodinky má, nafotíš je, něco jim tomu jako napíšeš do toho, jako do té firmy jejich, přes jejich stránky, tak ti dokážou udělat jako rodokmen, výpis z toho archivu a ty máš prostě, kdy ty hodinky byly vyrobený, kolik stály třeba, že tenkrát ty Langezone stály 292 marek tehdejších, jo, a máš tam prostě i ten popis těch hodinek s takovým tím tovarišským písmem ještě, jo. Takže to si myslím, že když má někdo originál etui, v ní tyhle ty hodinky s tehdejším ještě původním záručním listem, který samozřejmě dneska neplatí, a k tomu ten rodokmen, tak si myslím, že potom jako to ještě jako nabíde na té ceně těch hodinek. Jo, takže že i ten příběh potom se k tomu váže a jo, to zní fakt moc zajímavě a protože my v našem podcastu řešíme investice, řešíme různý typy investic, ať jsou to akcie, podílové fondy, ETFK. A tady to jsou takové alternativní investice a já jsem se vždycky od těch alternativních investic držel dál, dokud se v nějakém oboru úplně člověk nevyzná, protože sbírat opravdu jako všechno. Mám klienty, kteří sbírají Pokémony, sbírají Lego. To jsou všechno disciplíny, ve kterých se fakt musíš vyznat, aby si věděl, co koupit, aby si na tom jako neprodělával. Já předpokládám, že část těch posluchačů budou i dámy. Dneska dopoledne na konferenci zaznělo, že úžasná investice jsou dámský kabelky. Kabelky, ano. A jo, já doufám, že takhle. Já vím o tom, že moje partnerka nás neposlouchá, většinou ty podcasty. Takže můžeme samozřejmě rozjet i debatu o tomhle, ale jo, protože tak mi říkala, no tak jo, k těm nějakým 35 nám by se mi líbily. Nevím, teď co to řekla za ten, nevím, Yves Saint Laurent, nebo co řekla, nebo jaký jsou ještě kabelky, takovýhle sběratelský. Hermès, Prada, Louis Vuitton. Jo, no, Prada, Louis Vuitton. Něco takového. A teď si asi nemůžu úplně vzpomenout na ten jeden konkrétní, tu konkrétní značku, kterou po mě chtěla, ale říkám, jo, tak to je dost zajímavý, no, tak uvidíme. Já si myslím, že když jsme u těch investic, tak když malinko odbočíme od hodinek, skvělý téma, bavilo by mě na to téma si povídat ještě mnohem víc, možná jindy. A tak jsem zavnímal zajímavé informace a statistiky o tom, jak se nám vyvíjí ceny pozemků v Česku a jak se nám zase vyvíjí a rostou ceny bytů vůči příjmu našich domácností. Tak schválně já zkusím říct nějaký data a jaký na to budete mít názor, chlapi. Jo? Protože i jsem si teda počítal, já jsem byl na schůzce teda s realitním makléřem a počítal jsem nějakou výnosovou metodu investičního bytu dneska. Jo. Takže když jsem chtěl, poptával jsem teda byt 2KK v pořizovací ceně nějakých 6,7 milionů, ale ještě tam máš nějaký vstupní investice do toho, takže plus parkovací stání, blablabla, takže jsme byli na nějakých 7 milionů 300 za ten byt, který měl 60 metrů. No a
když si před 5 až 10 lety kupoval investiční byt, takhle na hypotéku ve 100%, když tu zástavu máš jako jinde, tak ti ten nájem pokryl opravdu těch 100% té splátky, té hypotéky. A dneska jsou to pouhý 2/3. Pro představu ty 2/3 opravdu představují 20 000 vyberu za nájem a 30 000 platím za hypotéku. Takže dneska mi to jako úplně ne, že nedává smysl, ale potřebuješ na to mnohem větší cashflow a potřebuješ mít v tom cashflow rezervu, potřebuješ mít rezervu taky na spořícím účtu, aby tě neohrozilo, když ten nájemník vypadne nebo jako přestane platit, tak že už to není úplně pro každýho, plus k tomu teda, že od 1.4. Česká národní banka zpřísnila pravidla pro investiční byty a to ještě jako je to za nynější situace, protože nikdy nevíme, když se nová vláda rozhodne, protože už je to několikrát skloňované téma zdanění a vlastnictví vlastněných nemovitostí, tak jako to je třeba v zahraničí. Takže pohled na tohle z mojí strany, že ty nemovitosti možná by nám mohly začít trošku stagnovat nebo určitý typy těch nemovitostí. Jaký na to máte náhled teď? No tak já jako člověk, který jako nevlastní ani pozemek, ani nemovitost, ale rodinu mám a v budoucnu bych chtěl vlastně, tak mě to vlastně jako těší. Protože mi přišlo, že právě jeden z těch důvodů, proč jsme sklouzli k takovým cenám a růstu cen nemovitostí, je právě to, že je tak lukrativní do nich vlastně investovat v minulosti. A možná jsem jako laik, nejsem finanční poradce nebo finance nejsou jako moje parketa, ale přijde mi to, že to je asi jako správný krok, pokud do budoucna chceme těm mladým rodinám jako udělat to bydlení dostupnější, protože mi přijde, že není moc jako dalších nástrojů, jak to udělat. Možná mě vyvedete z omylu. Ne, za mě rozhodně to je pravda a je zajímavý ten vývoj sledovat, protože, jak říká Marek, tak byla doba, kdy pořídit investiční byt možná ještě nebyl ten úplný záměr jako investiční byt, ale byt pro dítě nebo pro někoho a samozřejmě co s tím, než to dítě vyroste, vystuduje, tak ho pronajmem. A já jsem si akorát vždycky říkal, teď jako vyrůstali jsme v paneláku, ten panelák tam stojí do dneška, ty panelákový byty nevím, že by mizely, občas nějaký vybuchne někde tam na severu, ale tak to je všechno. No ale teď kolik je developerů a kolik těch nových bytů vzniká. Tak jsem si říkal, tak tady je nějaký obrovský potenciál pro tu investici, pro ty lidi, kteří ty peníze mají, anebo kteří do toho chtějí nastoupit a chtějí si to postupně financovat přesně, jako na bázi nějakého pravidelného investování, že tady něco budu platit a něco se mi bude vracet. No, otázka, jak dlouho to bude trvat. Tady je jedna věc, se dala vypozorovat nedávno a bych to řekl, že to odstartoval někdy covid, nebo že to bylo v té době po covidu, kdy ty ceny razantně narostly. A teď, jak jsi říkal správně, ono se ještě taky je třeba podívat na to, co to je za typ nemovitosti. Jestli je to určený rekreaci, jestli jsou to komerční prostory pro nějaký kanceláře, anebo jestli je to pro bydlení, luxusní bydlení. Jo. A tam samozřejmě každá ta investice stojí řády jiných peněz prostě a to jde o ten zájem, o tu poptávku, která bude a samozřejmě o ty možnosti, protože na to, aby se dostali potom na ty vysoké splátky hypoték, dneska mladé rodiny, to nevím, jak bude do budoucna reálně. Já tady mám nějaké ještě údaje, tak vlastně ty jsi zmínil covid a prudký nárůst cen nemovitostí, s tím naprosto souhlasím. Protože aktuálně u sazby hypoték mezi 4% a 5%, teď zase spíše k 5%, já jsem byl opravdu optimistický, že budeme k těm 4%, ale zase nám to ta světová situace ukázala a banky na to okamžitě reagovaly a ceny zdrojů se navýšily a pro ně, takže sazby spíše k 5% teď a v momentě, v tom roce 2019, kdy já jsem kupoval svůj byt, tak ty hypotéky byly přibližně za 2%, někdy i pod 2%, tam se soutěžilo o každou setinu, to bylo trošku crazy, ale byly to 2% a bylo to naprosto nezdravý a akcelerovalo to ten trh těch nemovitostí. Já jsem za 6 let na ty nemovitosti udělal zhodnocení 100%, což je
jeden z důvodů, proč jsem si mohl potom dovolit vlastně jako postavit dům a bavili jsme si o typu nemovitosti a máme tady i třeba pozemky, jo, protože mnoho jako klientů, kteří mi říkají své finanční cíle a sdílejí to se mnou při přípravě finančního plánu, tak jeden z jejich cílů je si postavit dům. A tak první krok je koupit si pozemek nebo si ho sehnat. Takže pokud nemáte to štěstí, že ho v rodině podědíte, to je spíše jako menšina lidí, takže jako já jsem byl taky v situaci, kdy jsem si ten pozemek scháněl a líbil se mi pozemek, takže jsem ho na jaře v roce 2024 koupil. A díky tomu, že vím tu reálnou tržní cenu, za kterou jsem ho koupil a kterou jsem byl schopen akceptovat, tak můžu sledovat ten stejný typ pozemku za 2 roky později. Mm-hmm. No a já jako vím, že já jsem to koupil za 7 000 korun za metr, no a ten samý pozemek se dneska může pohybovat mezi 8 až 9 000 za metr čtvereční. Takže jenom za ty 2 roky to zhodnocení toho pozemku je mezi teď matika 11 nebo 12 až 18%. Co za mě závratný tempo, růst cen těch pozemků, to je prostě neakceptovatelný pro dnešní rodiny, takže tam u mě, kde jsem si pořídil bydlení, tak to vyřešili tak, že tu cenu toho drahého pozemku oni schovali a ty pozemky rozpůlili ještě a postavili tam na každém pozemku rodinný dům o 2 bytech, takže místo na prvních 4 pozemcích, kde měly být 4 rodinný domy, tak oni udělají 8 domů o 2 bytech, což je 16 rodin místo 4. Takže tím vlastně tak jako rozprostřou ten drahý pozemek a udělali tam developerský projekt. Takže docela zajímavý téma, zdražování pozemků, nedostupnost a jako stále stížující se situace ke koupi i vlastního bydlení. Takže za mě jenom plánujte, finančně plánujte. No, ne, jako je to lehký říct, ale pak se od toho odvíjí i malá porodnost, to všechno tak jako souvisí se vším. Jako... A s tím potenciálem prostě nějakého dalšího růstu a poptávky a zájmu o ty byty, jo? Protože to, co zmiňoval Marek, tak to jsou ceny za metr zasíťovaného pozemku, ano, kde může člověk okamžitě začít stavět. A dneska se stane, protože to řešil ve svém věku a řekl si, já chci bydlet teď, tak to vyřeším, tak prostě koupím ten pozemek za tyhle peníze. Jsou dneska lidi, kteří jako říkají, hele, já už to potřeba nebudu, možná jednou děti a koupí ten pozemek, který dneska není někde v územním plánu zahnutý, není zasíťovaný, stojí úplně jiný peníze a oni hrajou jako v té investici prostě na čas, že jednou to ty peníze taky bude mít, ale... Jednou tam ta zástava dojede. Jako. Jenom to tam dojede a bude to trvat strašně dlouho a když bys to potom jako rozpočítal na ty roky, tak to zase tak jako silný nebude, ale ten užitek bude ohromný prostě jako jo. Že ta pořizovací cena tenkrát, protože takovýhle pole, který dneska koupíš, tě nezačne vydělávat peníze hned nebo tolik peněz. Ne, vůbec. Tam jako nic z toho jako aktivním příjem není. A když se zamýšlím nad další otázkou pro tebe, Martine, tak napadá mě, ta tvoje kariéra s těmi klienty je dlouhá a zajímalo by mě, jaký všechny různý krize si s nima musel řešit. Protože tu poslední covidovou, co se týkalo investic a finančního trhu, tak ta trvala na těch trzích jako chvíli. Mm-hmm. Víš, že to nebylo jako nic úplně dramatického. Mě za tu dobu zavolali 3 klienti. Jo, že oni to jako nestihli ani zpracovat a byl ten propad těch 30% a najednou to 30 až 50 někde a pak to šlo hned zase zpátky, víš. A co nejhoršího, nebo si s nima musel řešit s těma lidma, protože si zažil během té kariéry jako věci, které se děly v Americe 2008, nebo jako byla, začal internet, že jo. Co se tě dotýkalo nejvíc? Byla to taková interní záležitost, kampaň v rámci České pojišťovny, který říkali konverze. Trvala necelý 3 roky
A to byla kampaň na to, aby se ta firma zbavila z kmene těch smluv, který měli nastavenou vysokou technickou úrokovou míru, protože věděli, že ty smlouvy budou jednou dožívat a oni ty peníze, které od těch lidí vybírají, tak část jde za riziky, část jsou nějaký poplatky a část jim tvoří právě jakoby nějaký ten finanční polštář a oni ty peníze musí jako zhodnotit těm lidem a na konci dát minus to zdanění. Takže tam byla obrovská kampaň nahradit tohle právě nastupujícím jako novým produktem, což byl Dynamik tenkrát, že jo? Znám a byla kampaň, Dynamik, no. jo, zruš si svůj Dynamik. Takže to byla taková, si myslím, krize toho oboru nebo té firmy jako takový, že neproškolili ty obchodníky na to, aby to dělali s citem, aby už konečně se začali chovat jako finanční poradci a řešili potřeby toho člověka. Aby a mu ne, že poradili tady co udělají, nejlépe. takhle člověk otevřel dveře a jo, paní, tak vy jste tady zrala na Dynamik za 500 korun, jako jo, a neřešili se potřeby, zajištění, co ten člověk dělá, jakou má práci, prostě a natož potom nějaký cíle do budoucna a dál, jo. Takže to byla taková, a s tím se člověk musel vypořádávat, protože chtě nechtě potom byly kampaně zase proti té firmě a začaly hromady storna, začaly ty smlouvy padat, takže to byla jakoby taková krize toho oboru. A v jakém roce to bylo? Firmy. Ale konverze byla 2003 až 2006. Asi v několika vlnách. Takže před tou krizí a potom teda? s nástupem toho IŽPčka, to bylo ještě před tou krizí, o kterých jsem mluvil, 2008, to samozřejmě, když globální americké fondy prostě dostali prostě zásadní trhlinu, postihlo to nejvíc jakoby sousední obor, řekněme, jako automobilový průmysl. Vůbec jsme si tenkrát v tu chvilku neuměli představit, že to může přes ten oceán k nám dojít, ale ono to jsem samozřejmě dorazilo. Ale se zpožděním, že jo? Se zpožděním samozřejmě Lehman Brothers, Washington Mutual začaly padat takovýhle veliký prostě tradiční americký domy. No a to byl velký malér teda. Co to způsobilo, kromě jiných věcí, samozřejmě nějakou i transformaci u nás, protože jako naše tehdy tenkrát jako penzijní fondy fungovali, hospodařili a teď se do toho muselo něco jako nějak zasáhnout. Ale oni byli velmi konzervativní, ty penzijní fondy. Jo, no, takže... ale nebylo tam ten depozitář a nebyly odděleny peníze té společnosti, toho fondu od peněz těch středatelů a taky nesměli samozřejmě jako ty peníze dávat do nějakých jako agresivnějších nástrojů a instrumentů. Takže z hlediska metodika to přineslo jenom další regulaci, ne? Asi. Další regulace a možná jako postoj lidí k nějaký jako větší diverzifikaci, protože tenkrát jako jiná investice nebo spoření, odkládání peněz na důchod, než ta penze nebyla. Jo, takže lidi potom začali spíš jako koukat po takových poradcích, který jako opravdu vezmou ty potřeby, ten plán, ty cíle a nabídnou něco jiného, než jsou ty penzijňáky. No a potom další taková krize, ta byla skutečně spojená asi s tím covidem, kdy každý obchodník, který dělá zajištění No, my jsme nedobili doma, že jo? Promiň, že ti to skáču. Že jsme jako, když se lidi přestali potkávat, ale já ti nechám dopovědět. To byla jedna věc, ale tam se potom ukázalo, kdo jak má třeba postavenou tu smlouvu, protože někdo měl tu možnost jít třeba na pracovní neschopnost. Jo. A když měl v té smlouvě špatně nebo vůbec ošetřený to riziko pracovní neschopnosti, tak mu ta smlouva v tu chvilku jako z jeho pohledu byla k ničemu. Ano. Takže to potom taky jako přineslo takový trošku jako zachvění prostě toho trhu, to řemeslo, ale zase všechno zlý je pro něco dobrý. Já si myslím, že řada těch obchodníků, který jako na to nějakým způsobem doplatili, tak jako si potom řekli, hele, je třeba to možná nastavit jinak, postavit to a začít se bavit s tím klientem trošku jinak. Ale to byly 3 takové jako věci, které se za těch 30 let, jak jsi se ptal, se jako odehrály reálně. Takže ten covid mě úplně jako vlastně pobavilo i to, jak ty to vidíš z hlediska toho pojišťovacího zprostředkovatele, protože tebe si nejvíc dotýkaly ty smlouvy toho pojištění. Ano. A já, jak jsem jako spíše komplexnější i na investice a úvěry, tak já jsem to vnímal spíš přes tu hodnotu toho majetku v těch investicích, co ty klienti měli zainvestovaný, že? Protože tam se mi to dotýkalo trošku víc, než že bych řešil s klienty nějaké nemoci nebo úmrtí nebo neschopenky, ale teda proškolilo nás to samozřejmě i v tom strachu, že jsme najednou se nemohli s těmi klienty potkávat face to face a díky samozřejmě té krizi tak vnímám, že ty producenti, se kterými spolupracujeme, ať jsou to pojišťovny, investičky nebo banky, tak se mimořádně vyšvihli od té doby v tom, jaký technický zázemí nám poskytujou a co jsme všechno schopni udělat na dálku. Jo, jednoznačně super. A je něco, co by si ty, Stando, chtěl ještě od Martina jako tak nějak přiblížit? No tak jako jedna z věcí, kterou já, jak točím podcasty o bezpečnosti, vůbec IT, kyberprostoru, tak samozřejmě
vidím v posledních 5 letech další jako trend, který je akcelerovaný z měsíce na měsíc, a to je AI. AI. Tak to by mě zajímalo jako od vás člověka, který toho přesně zažil jako spoustu, ať už je to od těch krizí po ty technologický vlastně po ty technologické skoky, ať je to ta dotcom bublina v roce 2000, kde všechny firmy, že Amazon.com, která pak jako praskla. Přišly smartfony, že jo, internet do domácností a teď jako AI a už vidíme teď, jak to transformuje ten trh, že velký technologické firmy opravdu začínají propouštět ty lidi, jak se strašilo na začátku, že vezme AI práci, tak jak na to koukáte vy? Je potřeba se adaptovat i v tom vašem odvětví? Určitým způsobem určitě ano. Je třeba zase to vnímat tak, že je to něco úplně novýho. Začíná se to dotýkat prostě nás úplně všech. Dneska to téma je zařazeno do jakýkoliv konference, prostě do jakýkoliv meetingů. A je tam narváno. A je tam narváno, protože ty lidi to začíná zajímat. Je to na jednu stranu výzva, na druhou stranu hrozba. Záleží, jakým způsobem se zase to téma uchopí, anebo vůbec AI jako takový. My samozřejmě ji se snažíme využívat proto, aby nám to přinášelo nějaký užitek. Dneska víme, že když si děláme nějaký zápisy ze schůzek, tak a psali jsme, nebo jsme si je diktovali, psali jsme to potom třeba na A4, trvalo to prostě půl hodiny, hodinu podle toho, jak dlouhý ten zápis byl a jak dlouhá byla ta schůzka hlavně. A dneska prostě umíme prostě nějaký AI shrnutí a dokáže nám prostě z toho udělat krásný strukturovaný zápis během pár vteřin. Jo. A my teď říkáme teda tohle, a k čemu teda mi to je, tak my říkáme, tady je jasný užitek, protože nám to šetří čas. Jo, sbírá nám to informace, které bychom těžko dávali dohromady a ještě možná nenašli úplně všechny. Takže tady, jestli to půjde podobnou cestou, tak je to za mě v pořádku. Ta druhá cesta, jestli to začne brát lidem práci, budou obory, kterých se to asi dotkne určitě víc, budou obory, který to tak jako nezasáhne úplně, ale já říkám, jako je to velký téma a je třeba s tím počítat. Prostě ne se tomu skovat, protože to je téma, který se nás určitě najde. Je to tak, já vnímám i to, co říkáte přesně, že jako to téma je velký, každý o něm chce mluvit, ať je to konference nebo prostě video nebo jakýkoliv rozhovor. Na druhou stranu zase vnímám, třeba já osobně u těch velkých firm, nedávno jsem tady měl skvělý rozhovor s CEO jedné velké IT firmy, který to řekl naprosto přesně, že vidí u firm, že často zavádí AI, protože tamhle soused má lopatu, tak já taky musím mít lopatu, ale to, že my nekopeme díru, to je každému jedno. Jo. Takže zase je potřeba přesně koukat na to. Já to vždycky říkám tak, když se mě na to někdo ptá, já říkám, AI je nástroj, který by vám měl vyřešit nějaký problém. Pokud nechcete vyřešit žádný problém, tak pro vás nemá jako smysl zavádět něco, co vám nevyřeší problém, neskrátí vám to čas. Jo. Já, když si vezmu Czech Cyber TV, ten projekt, který buduju, tak všechno, co chci, nebo kde používám AI, tak to používám, protože mi to zkrátí čas. Ať je to psaní článku, ať je to psaní rešerší, ať je to příprava na podcasty. Vždycky to musí jako mi vyřešit nějaký problém. A často vidím u lidí jako trošku tu paniku toho, že vidí, že tamhle soused používá AI, tak teď já vlastně začnu řešit to, jak ji mám používat. Ale dle mého názoru by, a to si myslím, že i v té vaší branži budete řešit, to používat tak, že si sednu a řeknu, vypíšu si tady takhle 20 věcí, co udělám denně a ke každý té věci si řeknu, OK, tak tady tohle by mohl by mi vyřešit jako umělá inteligence, vyřeším a mohlo by se to stát jak. A pak teprve začnu jako hledat způsob, jak to vyřešit. No, já vidím nebezpečí v tom a myslím si, že to bude podobná bublina. Zase jsem se o tom bavil nedávno v podcastu, jako byl ten .com na přelomu tisíciletí, že všichni museli mít ty firmy, že webové stránky a vybrali se na to neskutečný peníze. Nedávno to říkal právě ten, foundři si koupili ty drahý auta prostě za ty investice, protože v Excelových tabulkách to vypadalo, že tam ty výdělky budou, no ale pak to jako spadlo a spousta těch firm zaniklo. Myslím si, že to bude něco podobného v tom smyslu, že teď tady vzniká spousta firm, který vám prodávají jako produkt, který má v sobě AI, a to si myslím, že na tom to dopadne, ale nemyslím si, že to bude bublina, jak často někteří stále říkají, že se to jako přežene, kdo se neadaptuje, tak podle mýho názoru dneska už je jako pozadu. A vidím třeba jako programátoři, jako profese, už teď jako vidím to, jak ty firmy k tomu přistupují úplně jinak, protože není potřeba psát manuální kód, je potřeba
mít někoho, kdo to po té AI bude kontrolovat, bude znát ten kontext a bude to jako jí zadávat. A to je zase přesně to, že kdo se bohužel neadaptuje, tak je v ohrožení dneska. A to si myslím, že je v každé profesi i jako v těch financích. Takhle na to mám jako pohled já. Je to teda zajímavý se o tom bavit s těma různýma odvětvíma. No určitě. Já jsem teď byl na konferenci a mluvil tam Tomáš Rosňák a říkal a prohlásil o AI, že kdo do 5 let nebude využívat, tak nebude v oboru financí. Já si myslím, že už dneska, jako kdo se o to nezajímá, tak už bude pozadu, protože za poslední jenom 3 měsíce, kdybych vám měl tady říct, jak se změnil třeba IT obor a jaký nový nástroje vyšly a já sám, který jsem v tom každý den, vlastně je to moje práce, jako sledovat ty hrozby a tak nemám šanci to stíhat. Jo. Takže 5 let je podle mě moc. Podle mě už je to teď. Já si to myslím taky, jsem o tom celkem i přesvědčený, ale na druhou stranu, když jsme se tady bavili o nějaký minulosti nějakého oboru, třeba pojišťovnictví, finančního poradenství, tak je to obchod, je to vztah, je to o emocích a to jsou věci, které do AI těžko dostaneme. Prostě jako, já jsem si dělal průzkum. Dělal jsem si průzkum v AI díky teda nápadu člověka, který mi konstruoval web. Tak vlastně to AI, když třeba zadáš nějaký prompt, jako potřeboval bych sjednat hypotéku nebo potřeboval bych poradit, co se týče investic, tak on tě vede tou nejbezpečnější cestou, jo? Protože ono je těžký se do toho AI jako dostat, aby ti doporučil, když seš jako komplexnější člověk, jako jsem třeba já, takže on doporučí specialistu na daný obor. Jo, takže já bych sem prompt, já chci hypotéku, tak ti to doporučí spořitelnu, rajvku. Jo? A jdi do takovéhle bezpečné jako společnosti a tam si můžeš to uzavřít ten produkt. Ale už ti to není jako tak, že by ti to někdo, že by ti to AI jako a proč to chceš a jestli opravdu pro tebe je vhodný vlastnění nemovitosti, víš, takže ještě to neumí uvažovat za toho člověka takovým způsobem a snaží se ho to teda nasměrovat na tu jeho danou potřebu a tu vyřešit co nejbezpečnějc. Takže já jsem se jako odpověď v AI nezobrazil a ač třeba jsme napsali, a co třeba Marek Fučík na www.marekfučík.cz, tak tam byla odpověď taková, že Marek Fučík vám hypotéku určitě zprostředkuje, ale není to ta nejbezpečnější volba. Třeba běžte raději do ČSOB, nejdřív si udějte poptávku tam, protože Marek Fučík, jak se ten AI o mě má informace jenom dostupný z webu, tak se specializuje na pojištění, investice, úvěry a díky tomu není specialista na jeden daný segment a tím pádem to pro vás nemusí být to nejlepší. To je dost zajímavý, protože to jedno téma, na který jsem jako si nemohl vzpomenout, tak je to, že jeden čas jsme vyrůstali z těch pojišťováků vlastně v ty poradce a byla po nás požadovaná komplexnost, aby ten klient od nás odešel s pojištěním, úvěrem, investicí, autem, penzí a tak a s finančním plánem. A co je momentálně začínám zase vnímat zpátky je ta specializace, že jestli to tak je ve skutečnosti, protože někteří klienti opravdu chtějí maximálního profíka a co si budem, jako neříkám, že to nejde, ale nikdo za mě nemá takovou kapacitu být odborníkem na všechno, co se týče naší práce, takže jestli nakonec ta specializace není tou cestou vybrat si jedno odvětví z tohohle všeho, aby poskládat ten tým, který kolem tebe je, aby se o toho klienta jako postaralo. To je přesně ono, jo, protože když řeknu, každý máme nějakou kapacitu a když řeknu, budu opravdu dělat pojištění, zajištění, budu dělat úvěry, budu dělat investice, k tomu ještě budu umět i podnikatele třeba, což je takový vyšší level. To už je vyšší level. Tak jako pak si řeknu, děláme to taky, no. A současně ještě dělat nějaký servis a ten je za mě strašně důležitý, ten servis těm lidem, protože ten dělá ten vztah. A to nenahradí potom jako žádná AI a nikdo, tak tady někde končí jako ta lidská kapacita prostě, protože kolik můžu mít takových klientů, kterým dám takovýhle servis? 50, 100? No, Ale v okamžiku, kdy jako budu chtít chytat všechny zajíce po poli, to znamená, budu chtít jako mít všechny tyhle obory zmáklý a současně nabírat nový klienty a budu pracovat sám, nebudu pracovat v týmu, že si to nějak rozdělíme, no tak se mi začne stávat, že uděláme něco nepřesně, utečeme nějaká informace v těch investicích, utečeme něco v tom pojištění, že je něco jinak, nějaký zákon, nějaký parametr se změnil,
No a začnou o ty klienty přicházet, protože se začnou prostě jako rodit nepřesnosti. Jo. Takže tam je třeba si potom uvědomit, jako jestli se znova prostě jako nezačlením do nějakého týmu a budeme v podstatě taková poliklinika, protože tam bude zubař, bude tam gynekolog a bude tam prostě očař a každý bude profík na něco. Taky je dneska spousta společností a těch poradenských firm, který už to mají dneska takhle postavené a to je perfektní. Takže nedá se říct, že být komplexní a být sám univerzální voják v poli je špatně, ale současně i ta druhá platforma, ta druhá varianta je hodně dobrá. Jo, protože to má přímou spojitost s tím, že běžný zákazník nebo klient u nás tak má stále vyšší a vyšší požadavky na ty služby, které on dostane. No. Mít dřív nebylo. Já si pamatuju, že v těch našich kancelářích prostě těch pojišťováků neměl nikdo svoji asistentku. Jo. Dneska díky tomu, že ty požadavky toho klienta se mění, řešíme s nima cíle do budoucna, ty se můžou nějak jako změnit, upravit prostě, jo. Takže do toho je tam ten servis, prostě řešíme i ty škody u těch klientů, řešíme jakýkoliv změny, nějaký investiční prostě pokyny a takovéhle věci. Takže něco dokáže zpracovat někdo, kdo není úplný třeba profík na tu danou oblast, ale administrativně je pečlivý, zodpovědný a udělá to a já se můžu věnovat potom té realizaci. Prostě je to tak, jak si to člověk nastaví, ale co je strašně důležité, že tohle, když je to dobře odpracovaný, vytváří ten vztah prostě a ten je strašně a emoce a to jsou za mě v tomhle oboru hrozně důležité věci. My moc děkujeme. Dámy a pánové, právě jste doposlouchali 9. díl podcastu Letem finančním světem a s váženým hostem, magistrem Martinem Kadlecem. Blíží se milník 30 let v oboru. Už jsem chtěl říct více než 30 let v oboru. Děkuju. Děkujeme za tvoje pohledy, děkujeme Standovi. Já díky. A sledujte nás na platformách YouTube a Spotify a více informací na www.marekfučík.cz. Díky, mějte se fajn. Díky moc. Díky, zatím. Hezký den.